Policie včera provedla v restauraci Monarch rekonstrukci vraždy Václava Kočky mladšího. Je krátce po 9. hodině. Provoz v ulici v Kolkovně se uzavírá a přijíždí policejní eskorta s obviněným Ďuričkem. První část rekonstrukce končí po 10. hodině a pak přijdou na řadu svědkové. Nechybí mezi nimi ani otec Václav Kočka. Ta bezpečnostní situace je taková, že jsou přijaté bezpečnostní opatření, aby nedošlo k napadení obviněného nebo pro změnu napadení svědků. To znamená, že na místo budou svědci převážení postupně, tak aby se nesetkali s obviněným. Objekt je po celou dobu důsledně střežen těžkooděnci. Během následující hodiny svědkové i kriminalisté objekt postupně opouští. Nikdo k průběhu rekonstrukce nechce říct nic bližšího, až na podnikatele Vratislava Šlajera, který prozrazuje další děsivou informaci. Mrtvých mohlo být prý ještě víc. V tom protokolu nám dali, že se čtvrtý náboj, on vystřelil 3, čtvrtý zapříčil v té pistoli, tak jsem jenom říkal Václave, ještě je klika, že se zapříčil, on v tom amoku mohl taky střílet kolem sebe. Kdy budou známy první výsledky dnešní rekonstrukce a jaké nové skutečnosti tedy do celé situace vnese, zatím policisté neprozradili. Martin Kozák, iDNES TV.